Baví mě, že jednotlivé remakey se shodují s mým obrazem každý trochu v něčem jiném, protože jsem nepopsal obraz detailně podle jeho vzhledu, ale spíš jsem popisoval příběh za obrazem. A teď je zajímavý, že můžeme vidět podobnost někdy víc příběhovou a někdy víc vizuální. Ve svém remakeu jsem si nejdřív dal dohromady představu o tvaru předmětů a snažil jsem se mu vtisknout vlastnosti, které jsem vyčetl z popisu. A nejvíc jsem si zapamatoval organičnost, nepohodlí, ošklivost a trochu odpudivosti.